Dneska vás zdravím z New Haven, tady vidíte Ho Chi Minh, vy to máte asi obrácené, teď koukám, nevím proč. Tohle je pomníček Ho Chi Minha, ano, toho komunistického vůdce z Vietnamu. Co je na tomhle pomníčku zajímavé, že byl zbudován, tady to máte v roce 2013. Teď si povíme, jak si, proč. Protože Ho Chi Minh se přijel, tady vidíte za mnou přístav, dneska nám to tady teda fičí, ale aspoň je sluníčko, musím si dát brýle, aby mi nespadly do vody. Co je na tom zajímavé je, že Ho Chi Minh totiž tadyhle v přístavech pracoval jako kuchař, dokonce snad i jako šéf kuchař, mezi světovou válkou zhruba od roku 2013 se datuje až do roku 1923, takže 1913 prý do roku 1923, což je zhruba bájvočko 10 let, a potom odjel odsud do Moskvy. Co mě na tom asi zaujalo, asi tušíte, zvláštní je, proč ten pomníček tady mu byl postavený v roce 2013, a to prý z důvodu zvýšení zájmu turistů. Předpokládá se, že sem budou turisté jezdit. Je pravdou, že v Greenwich je zase hrob Karla Marxe, který je také často navštěvovaný. Já tím chci jenom říct, tady se podívejte, ten krásný přístav tady v New Haven, je to East Sussex, východní Sussex. A co mě na tom fascinuje, je za prvý, Britové z každé války, z každé historické osobnosti, ať je na té dobré nebo špatné straně barikády, nějakým způsobem vždycky něco vytěží. A co mě zajímá, co vytěží ze současného konfliktu, což samozřejmě zjistíme až za dlouhou řádku let, ale jsem zvědavá, že to bude, jaké to bude, a myslím, že to bude také zajímavé. To je všechno, co jsem vám dneska chtěla říct. No a já jdu vyzkoušet vodu tady kousek dál pláži, pokud je to teda neodfoukne, je to divoký, takže ještě jednou prosím vás, a tady takhle Ho Chi Minh, novo příznivci komunisté mají, možná bych sem pozval, možná tady by mohl přijet ten agent, co ho máte, ex-agent, ten rozjebčík, pávek, co ho máte na hradě, ne? Tak ten by sem mohl přijet, to by se mu tady líbilo, tady má kámoše Ho Chi Minha. Dobrý, ne? Hezký den vás zdraví Janina z Londýna, ale tak víte, že teď jsem v East Sussex.